experiment. Podívejte se na to. A kdo budou naši hosté? Tak to beru. Zázraky přírody. V sobotu večer na jedničce. Než se postaví na vlastní nohy, budou potřebovat naši pomocnou ruku. Ať na DMSka vás doštíte. Protože kdo neskáše, není kuře. Pomoct dětem je lehké jako pírku. Zkuste to s námi. Přímý přenos velkého zábavného pořadu Pomozte dětem, duety pro kuře. Pondělí večer na jedničce.